rád, že se můžeme setkat tady na půdě nebo v druhém patře gymnázia, protože jak znám a pohybuji se v akademickém prostředí, tak ne všechna gymnázia v České republice nebo v Českých Budějovicích, protože jsem senátorem pro Budějovice a Třeboň, tak by byli ochotni se bavit o i citlivějších tématech, politických, současných, ve svém prostředí. Jsem rád, že vedení tohoto gymnázia prostě toto si bere jako svoji povinnost určitou nebo samozřejmost a je to velmi cenné. Jsem rád, že přijali tyto tři osobnosti, které Martin Rosocha pozval, takže přijali naše pozvání. My jsme dnešní setkání nazvali Hovory o nás. Trošku, aby to mělo takovou tu reminiscenci na ty slavné hovory H, kdy se povídalo o zajímavých, kolikrát současných nebo dobových tématech, ale aby to bylo hovory o nás, aby jsme si povídali o věcech, které nás obklopují, kterými žijeme, které nám dělají kolikrát starosti a kolikrát o věcech, na které budeme muset najít odpověď, nejenom hledat, ale i najít odpověď. A dnešní témata, o kterých jsme si povídali, tak jsou, k jaké části Evropy patříme či k jaké části Evropy bychom chtěli patřit. Je to o to aktuálnější, že za 2 dny bude 21. srpen. To bude 48. výročí okupace sovětskými vojsky a dalšími státy kolem. A myslím si, že určitě se nebudu mýlit, když nějaká zpráva z Ruska přilétne, že si vedení současného Ruska myslí, že pořád patříme do jejich sféry vlivu, že pořád si myslí, že jsme se jim jenom na čase vzdálili. A proto si myslím, že je důležité se o tom povídat. Těch 48 let, když si vezmu svůj rok narození a minus 48 let, tak to byla první světová válka. Pro mě první světová válka byla nějakým středověkem, se kterým se už neměl co dělat. Na druhé straně, pro mnoho z nás, kteří jsme zde, tak si asi rok 68 pamatujeme, ať už jako děti, v mém případě 12letý kluk, určitě v řadě případů zde přítomných už byli dospělí a poznali, že jim to třeba dramaticky změnilo životy. A že to vůbec není středověk, že to je velmi aktuální doba, která se neustále má tendenci vracet, protože celých těch 50 let, co kolem toho roku bylo, ať už nazpátek, anebo potom, tak vlastně ten národ, tu společnost velmi fatálně poznamenalo a ty důsledky pořád cítíme ještě v současném každodenním životě, ale i v různých krizových situacích nebo důležitých situacích, jak jsou řešeny. A to by bylo dobře, kdybychom si mohli o tom popovídat každý z našich účastníků této debaty, kdyby řekl svůj názor, k jaké části Evropy vlastně patříme a proč si to myslí. A dali bychom prostor určité diskuzi, aby to nebylo jenom monolog, ale aby to byl dialog. Protože na setkávání je vzácný a důležitý ne, aby jedna strana přesvědčila druhou, ale aby to vlastně, na to byl monolog, ale aby právě to byl rozhovor. Protože ten rozhovor, to je něco důležitého, dá se říct posvátného, protože v tom rozhovoru vzniká lidskost, vzniká snaha o porozumění, o chápání a vlastně obohacení. Takže bychom měli z tohohle večera trošku jiný, trošku plnější poznání, než jsme sem přišli. To druhé téma by bylo, co jsou vlastně ty naše hodnoty, protože teď žijeme v době, kdy se říká, musíme bránit své hodnoty, jo? Ať už před lidmi, kteří nepatří k našemu kontinentu, nepatří třeba k naší rase. A teď různí lidé říkají, teď my musíme bránit své hodnoty, a jde to až tak daleko, že poslankyně za KSČM říká, teď třeba v případě imigrantů nám vezmou naše hodnoty, třeba křesťanství. Jo? A řekne to příslušník komunistické strany, která lidi pronásledovala skrze právě víru. A dnešní večer dnešní setkání by se taky mohlo jmenovat na základě takové velmi širší a větší iniciativy, která teď vlastně se otevřela po celé republice, a to je Hledáme prezidenta, kroměřížská výzva.
Nevím, jestli o Kroměřížské výzvě víte, ale tady jsou takové na letáčku namnožené, jako co Kroměřížská výzva sleduje. Sleduje samozřejmě najítí prezidenta, pokud možno co nejlepšího a hlavně lepšího než prezidenta, který v současné době je současným prezidentem, protože v řadě případů, a to nejde o to, jestli se nám líbí nebo nelíbí, jestli je sympatický, ale on neplní svý ústavní funkce tak, jak by je měl plnit, jak předepisuje ústava, což by měl dělat jako vrcholný politik, nebo jako ten nejvrcholnější politik. Takže by to bylo, je to i součástí těchto debat, které běží po celé republice, kdo se rozbíhají a kdo bude mít chuť, přečtěte si Kroměřížskou výzvu, můžete se k ní přidat, protože se stanete součástí společenství lidí, kteří si dali za svůj cíl, že budou se snažit společně hledat nového, dobrého prezidenta naší republiky. A teď bych poprosil naše 3 milé hosty, jestli byste si sedli sem. A já už přestanu mluvit, přestanu vás unavovat. Jo, a vy to řekněte, prosím. Tak. Vám dám mikrofon, aby se to měli jednodušší. A když takhle vás přesně takovou, abyste se necítili příliš jako na zkoušce. A teď, jestli teda mohu poprosit, jestli začala. Protože ty určitě nebudeš mít jako historik, nebo jako umělec, a to si myslím, že to je velmi cené právě ten vhled jiný než ten historický. Proč? Nebo kam patří? Na východ nebo na západ? Pro mě to naprosto jednoznačně patří na západ a pro mě třeba ten rok 1968, který si zmiňoval, byl pro mě zásadním rokem mého života. Mě bylo 19 let, já jsem zažila Pražské jaro a potom ta invaze těch ruských vojsk byla tak krutá a ty zklamané naděje, že pro mě to navždy zůstalo ukotvené tak, že já vlastně nevěřím ničemu, co pochází z Ruska. Naprosto bytostně. Točila jsem filmy třeba s politickými vězni 50. let. Pamatuju si, že jeden mi říkal, kam ruská bota vstoupí, a tam to nikdy neodejde, anebo kam ruská bota vstoupí, tam teče krev. A já tím, že dělám filmy ještě o té nedávné historii českého nacismu a komunismu, tak jsem velmi často měla k dispozici archivy z toho roku 1968, z té invaze, těch archivů je mnoho. A já znova, když to vidím, tak si znova ve mně, že ten odpor k tomu a myslím si taky, že to, že jako my jsme Slované, my nejsme Slované, my jsme potomci Keltů, my máme jenom slovanskou řeč a tak strašně se lišíme od těch Rusů, že prostě nám to nemůže nikdy jít dohromady. Já bych si hrozně přála, aby se v té společnosti teď, když jsme všichni tak zarmoucení z toho vývoje, co se tady děje, tak bych si hrozně přála, abychom tu naději nestráceli, ale abychom pro ně něco dělali. To znamená, že pro mě každý čin občanské společnosti je cesta proti tomu ukrajování demokracie, ukrajování svobody, kterou jako personálně samozřejmě dneska nejvíc reprezentují ti dva ďáblové, to znamená Zeman a Babiš. Já jsem dneska četla v tom vašem evropské hodnoty, lidová Petře, byl článek o tom, že Miloš Zeman, což je známá věc, je trojský kůň Moskvy, a tam bylo vyjmenováno přesně všechno, co udělal vlastně proti naší zemi, proti bezpečnostní situaci u nás. Takže já si myslím, že možná ti lidé, kteří ho volili jako prezidenta v předchozí volby, tak že možná snad asi nečtou noviny, ale že možná mohli už vědět, co to je za nebezpečného
nenávisti a zmlčetivosti, aby dostal vlastně Borusu peníze na kampaň, tak nás vede tímhle způsobem do záhuby, ale my se tam nedostaneme. Já doufám a proto věřím v každého člověka, který něco dělá proto, aby byla uchovaná demokracie a svoboda. Děkuji. Jestli teda... Děkuju, ale já si připadám trošku nepatřičně, protože Honzo, ty, já když jsem ještě tak jako skoro honil tu káču, tak ty už si byl tady známá osobnost, tak jsme mluvili dřív. Co káču? Ne, tak děkuju. Já teda Honzo Urbanovi mám velkou úctu nejenom proto, že byl v té době, kdy se to lámalo, aktivním činitelem toho pohybu tady a já jsem se sebral a odjel jsem, když jsem dostal pas, tak jsem radši odjel na ten západ, abych se tam doplnil vzdělání a nechal jsem je tady všechny, ať si to tady lidé budujou, ten stát. No ale potom, když už jsem pro ten stát pracoval jako náměstek ministra zahraničí, tak to byl takový jeden z mnoha, ale to byl opravdu hodně zvláštní úkol, dostat zpátky třebnucené novináře české, kteří byli zajetí v Iráku a že se to povedlo, tak je do velké míry zásluha Honzy Urbana, který mi tehdy nezištně a neviditelně pomáhal, když jsem bydlel na ministerstvu 10 dní, takže bez něj bych to tehdy asi nedokázal. No a teď zpátky k tomu, co je moje představa toho, kam patříme, stejně jako Olga, já to mám úplně jednoznačné, patříme na západ a je to dáno tím, že ne, že píšeme latinkou, že jsme byli v jedné chvíli součástí té velké říše římské, národa německého. Je to dáno tím, že tradičně jsme tíhli k těm hodnotám, které dnes představuje ten liberální svět, ten liberální západ a rodina těch liberálních demokracií. Kam tedy, když mluvíme o západu, nesmíme zapomínat, patří také Austrálie, Nový Zéland, Japonsko, Jižní Korea a tak dále, Izrael. Tak, aby jsme to nezjednodušovali jako ten západ. Prostě patříme do té rodiny liberálních demokracií, protože chápeme, že demokracie bez liberálního obsahu je jenom prázdná forma. To je to, co si třeba neuvědomují v Rusku a bohužel v poslední době vidíme, že to vůbec nechápou v Turecku, kde prezident Erdogan, když mluví o vítězství demokracie, tak já vždycky ptám, jestli to je vítězství demokracie, tak pak jak vypadá její prohra. V Rusku mluví o suverénní demokracii. Oni opravdu nerozumí té podstatě toho liberálního obsahu. To znamená, že tou základní hodnotou je jednotlivec, je člověk jako ta nejvyšší hodnota, kterou ten společenský systém má. Jeden každý z vás má svoji nezaměnitelnou hodnotu, jeden každý z vás má svá práva, ale také má své povinnosti. V tom našem systému svoboda rovná se odpovědnost. A já myslím, že to, že tady ještě pořád dost lidí, kteří to nechápou, neznamená, že tato země nepatří na západ. My si jen musíme dát tu práci s tím, abychom pomohli těm, kteří to ještě nechápou, pochopit, proč je lepší být svobodný a že odpovědnost není břímě, že to je v podstatě něco velmi příjemného, pokud s tím umíme zacházet. Také musíme pomoct těm lidem pochopit, že to permanentní, zoufalé lidské snažení hledání jistoty je sice něco přirozeného, ale ten západ se liší od toho východu tím, že my chápeme, že jistota nemůže být absolutní a že ztráta nejistoty je ztráta lidství. Nejjistější jsou zvířátka v zoologické zahradě za mřížemi nebo ten čumník, co mu dáváme ráno, pomyje, pak ho jenom podřízneme. Bohužel
bohužel, čím víc na východ, tak víme, že je větší skupina obyvatelstva, občanstva těch zemí, kteří tu svoji jistotu, spíš tu její představu, chiméru, rádi vymění za osobní svobodu a za osobní důstojnost a nechávají se vést těmi velkými vůdci a gasudary, kteří jim tedy slíbí, že se o ně postarají a že jim tu jistotu poskytnou. Jakkoliv ta jejich jistota je potom opravdu jenom chimérou, je to vlastně nic, je to většinou být neznouzí, tak přesto ty lidé radši věří těm, kteří slibují, že se o ně postarají, takže je zajistí. V tom liberálně demokratickém světě víme, že zdravá míra nejistoty je něco, co nás motivuje k tomu, abychom nezakrněli, abychom nebyli paralyzováni svojí leností a to je vlastně to, co z nás činí ten sice ne úplně největší kus světa, ale ten nejatraktivnější kus světa. Když tady posloucháme některé naše veřejné činitele a politiky, kteří říkají, že vlastně ten liberální demokratický model už je přežitý, že by to možná chtělo něco jiného, že by to chtělo tu vládu pevné ruky, tak si vždycky říkám, jestli ti lidé vidí realitu kolem sebe a když už nic jiného, jestli si třeba všimli toho, že většinou z toho nesvobodného světa, z těch diktatur a autokracií lidé utíkají tak jako od nás lidé dřív utíkali na západ. Obvykle to nebylo naopak, možná až z několik výjimek, jako byl z toho času slavný pouze východní Německo a východní bloku, tedy slavný americký country zpěvák Jim Lee. Takže patříme na západ, akorát si to občas uvědomujeme a trošku se nám míchají ty pojmy pořád. To je takové jako, teď se omlouvám za ten neúplně korektní pojmo, když přijdete na veřejný záchodek a ono to je hodně naparfumované a vy vlastně nevíte, jestli to je smrad nebo vůně. Tak tady je řada lidí, bohužel ještě, která pořád neví, jestli to je smrad nebo vůně, jestli patříme na ten východ nebo na ten západ, co je vlastně lepší. To jsou ti, kteří hledají tu absolutní jistotu a velmi rádi vymění za svoji osobní svobodu a důstojnost. Děkuji Tomášovi za jeho vstupní příspěvek a já jestli můžu. takhle, jestli Jo, to nahrává. je to nahrává, ale protože my vás dáme na YouTube, aby po vás viděli v Košicích. Vídeň a její místo na té ose výchozápadní by nikdo nezpochybnil. Je, pokud se nemýlím, 320 km východně od Prahy. Takže já jsem nikdy nepochyboval o tom, kam kulturně i geograficky patříme. Ale my si ten problém vytváříme sami. Protože v 19. století nám se ještě nepodařilo sformovat politický národ. A my pořád hledíme, nebo u nás politika není definována tím být pro něco, ale být proti někomu. A dokud ta národní pospolitost není ochotná a schopná se vyjádřit, co vlastně chce a jaké jsou ty hodnoty, za kterými stojí a za které je ochotná se porovat, tak to vždycky bude jenom takové lavírování. A bohužel to lavírování se nám daří víc než cokoliv jiného. Druhá nevýhoda je, že my jsme zapomněli na to, odkud pocházíme. My to, čemu se říká
vždycky dynamické, zmatené, ale především mnohonárodnostní, mnohokulturní. A v té naší nejistotě v 19. století jsme si usmysleli, že jazyk je jediné rozdělovací znamínko mezi slušnými a neslušnými. A to v kultuře, ve které Jan Hus už před 700 lety, 1411, napsal milejší mě Němec dobrý, nežli bratr zlý. No tak tohle, kdyby řekl český politik v roce 2016, tak asi bude mít problém. A to spoléhání se na to, že jazyk určuje dobro a zlo, z nás vytvořilo velmi nejistou skupinu, kulturu. Když se podíváte na dějiny české státnosti jako území, tak čtete úplně jiný příběh, než to, co nás učili a učej v dějepise. Je vlastně historie jazykově čisté skupiny, která tady až do 20. století nikdy nebyla. A z toho nestráveného pocitu do háje zeleného, kdo my vlastně jsme, pramení potom ta ostrakizace všeho, čemu nerozumím a nechci rozumět. Jinakosti, popírání jinakosti. On si málo kdo uvědomí, že my od roku 1992 máme poprvé v historii etnicky čistý stát. A to je popření české státnosti vlastně. A mě to Husovo, ten Husův výrok straší v hlavě. Protože já čím dál tím víc odmítám pochopit to, co je mi neustále českou politikou